Hej, čau, přátelé, já vás tady úplně, ale úplně všechny vítám u dnešního videjka. Ty jsi dobrá šiška z lesa, tak povídej, Nastěnko. Tak pojď ty antilopu z lesíčka, vysypej to tam. Ty jsi jezevec, ty jo, takhle naháníš tady ty jezevečky, jo, ty jo. Vy se nezdáte, jste ta dobrý pažitky z lesa, ty jo. Čau, švestko. Ty jo, hlava blondětá, docela dravá, ty jo. Jak to jde, husko? Docela odvážná žampionka, tak mě bude poslouchej, hele, srnko. To je, bulvičko? Ty jo, dobře to zadala do auta, ty jezevky. Jsi hodně vybíravá, nebo je to v pohodě, kokánku? Nejsi ty kořen. Z pytle stvořen. Ty jo, vyber si koloušku, no. Jsi odvážná, docela, ty jo, jitrnička, ty jo. Ty je takový sínečkové, ty ještěrko. Fredko. Otázky si valí rychlostí mušpitu. Hlavou blondětá, šiško. Čau, srnko. Dobrý večer, Lochnesko. Hříb je z lesíka. Povídej, rolničko. Teď mě postojí ty vyfredky. Čau, hranolko. Dneska ty vysočinko. A jezevkyně nachytána. Nazdar, mi dvě ponožky. Vypadáš úplně, že by se na to těšila, borovičko. Tak povídej, paštičko. Chcete mi nějakého pořádného kolouška dobře vypadajícího, jo? Řekni mi, co kolouškové. To jste ještě mladý samičky. Ty. Tak sleduj, slunečníčko. S kým dvou z těch šarlatánků by se raději chodila a tvořila krásný emotivně mystický vztah? Je to takový jakoby koloušek, jako říkáš, jo? To pořádnej ty, jo, jezeveček. Tomu humískovi cipískovi. O děsivé kindervajíčko, zjev se nám.